nechci v nich nějaký bolestný pocit jitřit. A doufám, že až tohle všechno nějak odezní a hlavně teda, až se dostanou z blíbu matky, konec konců ví, kde bydlím, znají moje internetové stránky zcela jistě, je tam na nich i mail a telefon, mohli by mě kdykoliv napsat mail nebo mi zavolat. Já se na ně nezlobím a nikdy se na ně zlobit nebudu. Já dobře vím, že to z převážné části nebyla jejich vina, že prostě se museli přizpůsobit prostředí, ve kterým žili, o tom prostředí opakovaně, dokonce i ti podplacení soudní znalci zkonstatovali, že je naprosto nevhodný pro to, aby v něm děti vyrůstaly nebo aby vytvářelo zdraví vazby na druhýho rodiče, to znamená na mě. A že se prostě tomu museli přizpůsobit tak, že převzali názory toho prostředí, ve kterým žili, i když možná podvědomě cítili nebo cítí, že jsou špatní a že jim škodí. A osobně si myslím, že jim teda matka zničila dětství, zničila jim radost ze života, zničila jim radostní dětství, připravila je o druhou polovinu příbuzenstva, otevřeně řečeno tu výrazně lepší polovinu příbuzenstva, což můžu celkem zodpovědně říct, když se podívám na ty její příbuzný a tu její rodinu. Už třeba jenom po zdravotní stránce, že jo, jaký oni měli, já nevím, dědičné nemoci a tak dále. A u nás nikdy nic takového nebylo, že jo. Takže si myslím, že to není žádná nadutost tohle to tvrdit, to je prostě skutečnost, kterou můžu kdykoliv doložit. No a jenom teda pevně věřím, že si to ty děti jednou uvědomí a budou se zajímat o to, odkud vzešli a jaká ta druhá půlka jejich rodiny je. Takže dal by se to chápat tak, že to, co vlastně ty jako děláš, a děláš to hodně, tomu se ještě dostaneme, že to vlastně děláš i pro děti, aby prostě viděli, že si... Já to dělám obecně pro děti všechny. A hrozně bych si přál, aby se další děti nemuseli dostávat do situací, jako se třeba dostával ten můj starší syn Tomáš, kdy ho policie o půlnoci zatkne a otransportuje někam přes celou republiku a pak na něm vymáhá výpovědi o tom, jak ho táta unesl, když on dobře ví, že předtím chodil s tátou po vánočním trhu a kupovali dárky, že jo. Takže já bych žádnému dítěti nepřál, aby se do téhle situace dostalo a myslím si, že to, co dělám, to by tomu mělo na pomoci. Mělo by to především, co si myslím, že je cílem, protože jakákoliv společenská změna není možná bez změny společenského vědomí. Dokud se většina společnosti bude dívat na otce, který neplatí výživný, jako na zločince, který patří do kriminálu, tak tady nic nezměníme. Změníme to až tehdy, až většina společnosti bude vědět, že to žádný zločinec není. A pokud to výživný neplatí, tak buď to k tomu má nějaký velice pádný důvody. Jako například teda, že je nemá z čeho platit. Nebo třeba, že to dítě ani není jeho, což jsme taky takový případy viděli, že jo. Nebo to, že teda to dítě je proti němu štvaný, že jo, že se nechová tak, jak by se podle zákona o rodině chovat mělo, to znamená ctít a respektovat svoje rodiče. A že prostě z těchto důvodů to výživní neplatí a krom toho, že to není žádný zločin. Protože placení čehokoliv, jakýhokoliv dluhu, včetně dluhu z výživního, je občanskoprávní záležitost. To znamená, ta oprávněná osoba, ať už je to dítě nebo matka, tak má právo se obrátit na soud, má právo navrhnout exekuční řízení a tam se to má řešit. Že jo? To má taky jediný efekt, to znamená získat peníze pro to dítě, nikoliv zavřít a společensky zlikvidovat otce. Jo. No, takže hovořili jsme teda o tom, že vymáhání výživného nepatří do trestního řízení. Česká republika je v tomhle směru naprostý unikát v Evropě, kdy s výjimkou Slovenska teda neexistuje v Evropě jiný právní stát, který by vymáhal výživné trestním řízením, to znamená zavíráním těch dlužníků do vězení. Všude jinde ví, že to je záležitost občanskoprávní, maximálně teda exekuční. A co mě pozitivně překvapilo je to, že to ví i naprostá většina soudců, alespoň těch inteligentnějších. Musím se přiznat, že když nemám rád současného místopředsedu Městského soudu v Praze, pana doktora Jirsu, tak v době, kdy ještě působil na Obvodním soudě pro Prahu 1 a fungoval ve funkci předsedy Soudcovské unie, nebo jak oni říkají, šlechetně prezidenta Soudcovské unie, tak tento názor ku podivu zastával a nebál se ho veřejně vyjádřit s tím, že teda zavírat dlužícího otce do vězení je nesmysl, protože to nikomu nepomůže. Naopak pro stát to vytváří teda další dodatečné náklady na jeho uvěznění, které pravděpodobně ten otec stejně nebude schopen zaplatit, takže mu vznikají další nedobytné dluhy a státu pohledávky. To znamená, pro mě to byl jediný signál. Lidi, kteří u toho jsou, kteří ví, jak to funguje, tohle nikdy nepodpoří. Jo, to znamená, ti, co potom volají a prodlužte tresty za neplacení výživného, zavřete je z černa a podobně,
to jsou fanatici. To jsou buď to jsou prostě feministky, nebo to jsou fanatici, nebo to jsou lidi, kteří se jim zahořklí feministky, přesně tak. No. Lidi, kteří se jim nějakým způsobem chtějí zalíbit tady těmhle feministickým, nebo jak my říkáme, femofašistickým kruhům. A s realitou nemají nic společného. Jako ten hlas doktora Jirzy v tomhle směru není vůbec ojedinělej. To jako když se náhodou dostanete do situace, že se relativně neformálně můžete bavit s předsedou soudu, když se přiznám, že teda já se do té situace moc často nedostávám, ale občas taky, tak vám to přizná každej. Každej vám řekne, jako ta 213 je blbost, kdybyste prostě dosáhl toho, že ji zrušejí, tak si tady postavíte nehynoucí pomník už jenom tím. Jo. A všichni to ví a nikdo s tím nic nedělá. To je na tom to nejsmutnější. My jsme třeba, že jo, když navrhli tady ten nový trestní zákoník, kde byly ty trestní sazby za 213 ještě drasticky zvýšený, tak my jsme jednu z akcí, kterou jsme udělali, že jsme chtěli teda ovlivnit ústavodárné orgány, to znamená parlament a senát, že jo, nebo řekněme dolní komoru a senát, aby ho neschvalovali. V parlamentu nám to bohužel uteklo, v senátu nikoliv, v senátu jsme jak si zjistili ze senátního programu, kdy to bude, takže jsme teda svolali demonstraci našich členů a příznivců před budovu senátu s tím, že tam nebudeme nijak řvát nebo dělat nějakou neplechu, ale že jsme si natiskli, myslím si, docela stručné a kultivované letáčky, kde jsme se snažili senátorům vysvětlit, proč nemají ten trestní zákon schvalovat. No a tahle akce proběhla, já bych řekl, že docela úspěšně. Co mě osobně na ní překvapilo, bylo to, že ti senátoři v naprosté většině vůbec nevěděli, o co jde. Jako s prominutím, co tam dělají ty senátní výbory, jo? Co tam dělají všichni ti, co mají připravit ten zákon ke schválení. Jo? To je prostě těžká havaj, těžký lháro. Takže výsledek je ten, že tam přijde zákon, o kterým nikdo nemá ani potuchy. Od své strany dostane jenom nějaký befel, že teda má zvednout ruku, nebo nemá. Jo, tady dostali befel, že má všechny ty důležité strany, to znamená sociální demokrati, ODSK a takhle, taky zvedli. Vůbec nevěděli, co v tom zákoně je. Já jsem jim říkal, jako to hlasujete pro zákon, podle kterého pozavírají vaše děti, jo. Vaše syny, vaše vnuky, možná vás osobně, i když teda vy máte senátorský plat, tak vám to snad nehrozí, ale až vám z toho senátorského platu někdo vyměří 200 000 výživného, tak se budete divit, jo. No, takže výsledek byl jenom ten, že jsme teda kolem toho probudili určitou diskuzi a určitý zájem, samozřejmě pozdě. Ministr spravedlnosti, když viděl, odkud vítr fouká, ten se s náma samozřejmě nikdy nebavil. Mimochodem považuji za symbolický, že teda, jak se o něm proslýchá, že to je přihřátý chlapec, že takovýhle lidi nám tady dělají zákony o rodině. Jo? To znamená člověk, který rodinu nikdy mít nebude, nikdy neměl, sotva ví, jak ta rodina funguje a sotva na ní má nějaký zájem. Tak tady rozhoduje o tom, nakolik zavřou otce za to, že nemůže zaplatit výživný. Že? To byl mimochodem velký řvoun, který se snažil tu změnu 213, to řekněme jí drastický zpřísnění prosadit a dokonce přesvědčoval senátory, že to je ten správný důvod, proč by pro ten trestní zákoník měli zvednout ruku. Že? No tak se, jako první otázka je vždycky, kdo ke mně mluví. Jo? Jestliže to je buzerant, který neví, co to rodina je, no tak pro boha, jako proč bych ho poslouchal, jo. To teda, tady bych si dovolil sáhnout do svědomí pánům senátorům a zeptat se jich, jestli jsou normální, jo. Že takovýhle člověka vůbec poslouchají ty jeho vývody a že si tam teda nepozvou třeba mě, že jo. Ať se nestydějí a jako, jestli tady vidí někoho, kdo o 213 ví víc než já, ať mi ho ukážou. Já se s ním rád pobavím. A jestli ho nevidí, tak ať si tam pozvou mě a já jim to rád vysvětlím. Zadarmo ve svým volným čase. Dokonce i bez toho, že by mě museli platit lístek na vlak. Zaplatím si ho sám. Takže pokud poslouchají Pospíšila, že jo, který o tom jednak nic neví, jednak ho to ani nezajímá, nemusí zajímat, no tak pak to dopadne tak, že pro tenhle zákon zvednou ruku a pokud vím, tak ten Pospíšil to tehdy omlouval a vysvětloval tak, což nechápu, jak někdo teda soudnej může vzít, že je to provizorní řešení, jo, že ten zákon jako za půl roku dozná změny a že kdo ví, jak to bude potom. Pro boha, proč bych hlasoval pro nějaký zákon, který je provizorním řešením, abych mu ho hodil na hlavu. To znamená, že je špatný. Že špatný, jo, že jo. Že v době, kdy oni ho schvalují, tak už ví, že je špatný. Tak bych mu ho hodil na hlavu a řekl, vážený pane ministře spravedlnosti, když už bych ho teda chtěl jaksi decentně oslovit, za co jste placený, že jo? Co jste dělal? Co dělali ty vaše přípravné výbory? 2 roky nebo jak dlouho jste na to měli? Za co brali plat? Jako, co tam ty